Dobrý den, jmenuji se Tomáš Čulek a pracuji pro MM Reality Holding. Právě se nacházíme v Českém Krumlově na Horní Bráně a rád bych vám představil tuhle krásnou prvorepublikovou vilu z roku 1926. Prosím, pojďte se podívat. V domě najdeme 10 místností a 3 koupelny, to znamená, že ho můžete přestavit na penzion, na 4 bytové jednotky, anebo celý dům zcelit a získáte tak unikátní rodinné sídlo. Pokud vás tato nemovitost zaujala a chcete zjistit více informací, klikněte na odkaz pod videem nebo si rovnou domluvte prohlídku.